pan Miroslav Řepíček. V dnešním jednání se dostaví Hana Volková, konduktor Škoda a Jiří Podolský. Omluven není nikdo. Program je připraven tak, jak ho máte, a dostali jste ho předstihu v tisku 0702. Máte němu nějaký návrh, případně doplnění? Pokud ne, kdo je to? Někdo proti? Zdržel se? Všichni to děkuji. Navrhuji, aby diskuze probíhala ke každému bodu zvlášť, aby jednotlivá usnesení byla schvalována hned po projednání jednotlivých bodů programu. Má někdo jiný návrh? Pokud ne, kdo je pro? Zdržel se někdo? Někdo proti? Děkuji. Navrhuji, aby ověřovateli zápisu dnešního zasedání zastupitelstva města byli tito členové zastupitelstva města, pan Jiří Vích a pan Zbyněk Šedivý. Má někdo jiný návrh? Ne? Kdo je pro? Zdržel se někdo? Navrhuji, aby návrhovou komisi tvořili tito členové zastupitelstva města, pan Miroslav Weiss a pan Milan Sobit. Má někdo jiný návrh? Pokud ne, kdo je pro? Zdržel se někdo? Někdo proti? Děkuji. Skrutátory dnes to potřebovat nebudeme. A zpráva ověřovatelů. Prosím ověřovatele zápisu z minulého jednání paní Kutuku Prejovou. Tak s panem Bohovským jsme zápis učetli, nestadali jsme tam žádné závody, takže jsme je podepsali. Má někdo ještě někdo případně doplnění výhledů? Pokud ne, kdo je pro? Děkuji. Tak, můžeme přistoupit k vlastnímu programu. Tak, měl jsem tam zprávu nejdřív. Ale možná teda uděláme úpravu, jestli můžu poprosit. My jsme pozvali představitele vedení Rumburské nemocnice s Kulturnikou, kteří pro nás mají připravenou prezentaci, tak jak jsme vás před cílou informovali v materiálech. Budou nás informovat o stavu nemocnice a přichází za námi s nějakým přáním nebo prosbou, to uslyšíme pak na závěr té prezentace. My jsme měli na různých grémích setkání starostů tu možnost tu prezentaci vidět a o tom myslím, že i média nějaký podával, takže jste s tím všichni nějakým způsobem seznámeni. Já tak prosím pány, nevím, kdo si vezme slovo, jestli pan Pokorný nebo někdo další. Tady je připravený, když tak ten vodač. A myslím, že jenom poprosit, jak jsme říkali, máme zatím, když si zhruba 20 minut, máme dneska toho poměrně dost. Takže dobrý den všem. Především vás, který po jedinácté a pozvali na zasedání zastupitelstva Uvody, nám krátkou prezentaci naší společnosti, která samozřejmě je důležitá pro celý životský běžek. Já jsem Pokorný, jsem místopředseda do poslané společnosti a se mnou přijeli další členové představené společnosti, pan doktor Vondráček a pan inženýr Petr Vondřich. Takže jsou samozřejmě připraveni zodpovídat vaše případné dotazy. Omlouvám pana inženýra Šekra, předsedu představenstva společnosti a pana magistra Dubrace, představitele společnosti, kteří jsou mají jiné poli. My jsme si pro vás připravili prezentaci, která byla zaktualizovaná, my jsme ji posílali jednou, a to je aktuálnější, takže já si dovolím vás s tím skutečně provést. Má tři části, chci vás seznámit s tím, jak vypadal stav společnosti 13. března, kdy jsme převzali společnost, tedy nové představenstvo, a vypracovali jsme zprávu, jejím cílem bylo majoritnímu akcionáři městské Rumburk sdělit faktický stav, který teda není příliš radostný. Druhou částí prezentace je informace o vašem působení za to zhruba půl roku a třetí část je věnována stavu k rekonstrukčnímu výběžku. Tak, nejprve tedy k té první části, to je ta, jak ta společnost vypadala v době převzetí. Museli jsme vyhodnotit takové ty nejpodstatnější věci, především základní smluvní vztahy se zdravotními společnostmi, respektive pojišťovnami. A tam jsme tedy zjistili, že smlouva pro Růžickou nemocnici, tedy to je první odštěpný závod, je uzavřena do 31.12.2017,
teda s VZPOU, což je hlavní pojišťovna. A některé smlouvy pro Růžickou polikliniku byly uzavřeny pouze do 12.12.2015, takže tam bylo potřeba okamžitě začít jednat a v současné době jsou všechny smlouvy prodlouženy a žádná zdravotní pojišťovna teda neodmítla ty smlouvy nově uzavřít. Samozřejmě se intenzivně komunikuje dále kvůli i hodně dalších věcí. Další, co jsme vyhodnocovali, je personální situace. Ta příliš jak dostá nebyla, protože dvě oddělení nám byla předána v kritickém stavu. Jedná se o oddělení interna a oddělení gynekologie. Ještě den předtím odstupující ředitel informoval právě krajský úřad, který je dozorovým orgánem, informoval krajský úřad právě o špatné situaci na gynekologii, ten nám okamžitě zahájil prověrkové společnosti, takových dárečí na rozloučenou a podařilo se tedy oběd a oddělení personálně zajistit. V současné době jsou všechna oddělení personálně zajištěna. Nicméně nebudeme zastírat, že speciálně na oddělení gynekologie je situace nadále velmi napjatá. Sehnat gynekologa v této republice je téměř na lidský výkon. Tak kulatiny tady jsou na oddělení personálně stabilizována. Doufujeme, že tak bude dále. Další, co jsme vyhodnocovali, byly soudní případy, protože to je samozřejmě velké riziko pro společnost. Vyhodnocovali jsme, kdy společnost je žalobcem, to jsou poměrně marginální záležitosti, jedná se o několik desítek soudních sporů, ovšem jsou to soudní spory o částky do 35 tisíc korun, jsou to vesměs nezaplacené poplatky ještě z minula a případně nějaká neuhrazená péče. Podstatnější situace je v případě, kdy společnost je žalovanou. V tuto chvíli už tam není 5 soudních sporů, jsou 4 soudní spory, v celkové podělované částce přijímá asi 8 milionů korun aktuálně. Jde o to, že pacienti žalují společnost pro poškození zdraví, případně pro nemajetkovou újmu. Žádný ten soudní spor není ani ve fázi nějakého rozhodnutí, všechny jsou ve fázi znaleckých posudků. Takže je to jenom určité riziko do budoucna, že by samozřejmě to na společnost mohlo dopadnout. Nicméně v této republice je to poměrně folklor poslední dobou podávat jako žaloby. Nechci to zlehčovat, samozřejmě může se stát, že některá žaloba bude úspěšná. Takovou největší kauzou, kterou jsme, do které která nám byla, kterou jsme v podstatě zdědili, je kauza, kterou všichni znáte, je to ta kauza paní Marešové, sestry Lužické nemocnice a poliklinice, která je obviněna a dneska tedy obžalována z několika vražd. My jsme jako společnost uznání jako účastní v řízení proti poškozeného, neuplatňujeme žádnou škodu, počkáme samozřejmě, jak dopadne soud, nejsme schopni vůbec předjímat, zda dotyčná je vina nebo nevina, to je otázka soudu. My jsme v této souvislosti řešili rovněž smlouvu s advokátní kanceláří pana doktora Sokola, kterou si minulé vedení objednalo. Rozhodli jsme se tuto smlouvu vypovědět, protože pan doktor Sokol je plně konkrétní pan doktor. Jen tak pro zajímavost, za několik právních úkonů ryze formální, které učinil v době, kdy byl advokátem společnosti, tak jsme zaplatili přes 100 000 korun. Nyní je právní zástupce společnosti dlouholetý právní zástupce pan magistr Schubert, který má na starosti i kauzu Marešová. Tak, další, co jsme hodnotili, byl technický stav té společnosti. Jednoznačně jsme museli konstatovat, že ta společnost je podinvestovaná. Ten stav objektu není uspokojivý, budovy jsou vlastně staré, desítky let a bez generální renovace. Abychom byli spravedliví, tak byly provedeny některé částečné rekonstrukce vnitřních prostor, především na poliklinice a samozřejmě jsou provedeny provozní opravy, ale celkově platí to, že je to podinvestované. Plán oprav a rekonstrukcí jsme dostali, protože jsme měli k dispozici, ale byl vyčíslený náklad, učili se na něm stále pracuje, protože vyčíslený náklad byl základní věc. Tak samozřejmě i přístrojové vybavení tomu odpovídá, v velké části je zastarané a potřebované. Není tomu samozřejmě tak ve všech případech, například CT je relativně nová záležitost, takže tam se spokojeme.
My jsme v tuto chvíli sestavili plán prioritních akcí pro řešení v letošním roce a v roce následujícím a samozřejmě permanentně jsou zjišťovány možnosti financování, především z fondu Evropské unie, Ústeckého kraje, případně nadací. S Ústeckým krajem jsme několikrát jednali, byli zástupci Ústeckého kraje i na jednání se starosty, pan starosta Kolář i toho. V podstatě se dá říci, že Ústecký kraj nám fandí, ale pomoc se chlapci sami. My samozřejmě musíme nutně pomoci sami, nicméně podařilo se nám s Ústeckým krajem domluvit v tomto roce dvě dotace, jednu do počítačového vybavení a jednu na letecká polohovatelná lůžka za celkové výši asi 500 000 korun a máme příslib do příštího roku na dotaci, která by snad se mohla pohybovat kolem 1 000 000 korun na přístrojové vybavení, případně na lůžka. Nicméně to je taky pouze příslib. Ústecký kraj každopádně nemůže jaksi cíleně financovat jednu společnost, má těch nemocnic víc, některé jsou dokonce jeho majetku, přes krajskou zdravotní. Co se týče financování z fondů Evropské unie, tak tam ta situace je velmi nerovnostná, protože v době, kdy v minulé době vedení společnosti neusilovalo o investice fondů, ta příležitost bohužel je v podstatě pase, protože v současné době sice existují některé možnosti z fondů, nicméně jsou určeny pro specializovaná pracoviště, výborská nemocnice není, ta poslíkuje do základní péči, anebo pro nemocnice, které mají 300 a více lůžek, což také není náš případ. Takže tady zatím jsme úspěšní nebyli a nevypadá to nějak perspektivně. Za minulé vedení se řešilo projekt centralizace a modernizace té společnosti. Byl tehdy v hrubém odhadu asi 350 milionů korun. Samozřejmě toto je ideální varianta, je to spíš iluzorní vize. My nepředpokládáme, že bychom se někdy dostali do tohoto stavu. Nicméně rádi bychom projekt centralizace zpracovali poněkud skromnější verzi, protože je nám jasné, že problematika těch dvou budov na podhájí, interna zvlášť a chirurgie zvlášť, je samozřejmě pro příjem a komfort pacientů nešťastná. Nicméně to je zatím do budoucnosti. Tak a teďka, jak jsme vyhodnotili finanční situaci společnosti. Tak za rok 2014 ta situace vypadala takto. Jak vidíte, tak celkové výnosy kolem 185 milionů korun a celkové náklady přes 200 milionů korun. Suma sumárum ztráta je výši 16,2 milionů korun za loňský rok. Čím je to způsobeno? Tak byly tam některé pozitivní vlivy, díky kterým je ta ztráta menší, než by mohla být. Ty pozitivní vlivy jsou především v mimořádném příjmu 3 miliony korun, kdy minulé vedení prodalo pozemek firmě ZEPS, pozemek, který je v podstatě vedle areálu lidské nemocnice, ta firma to má těžkou techniku, nám se to hrubě nelíbí, nicméně jsme s tím schopni hnout. To by nám ten době firma ZEPS musela dobrovolně ten pozemek vrátit, nicméně to se nestane. Takového zájem nemají. Takže díky tomu si společnost sice vylepšila příjmy o 3 miliony korun, nicméně získala velmi nepříjemného souseda. Tak a další pozitivní vliv, který způsobil, že ta ztráta nebyla ještě vyšší, je dohoda o narovnání s firmou Teplo Rumburg za rok 2009 až 2012, co se týkalo i města Rumburg, a tam byl tedy mimořádný příjem ve výši 2,3 milionů korun. Přesto ta ztráta je tedy 16 milionů. Co byly těmi negativními vlivy? Tak určitě to byla respektivní úhradová vyhláška. Ty úhradové vyhlášky nejsou stavěny na malé nemocnice, jsou stavěny na fakultní nemocnice a těm menším zařízením to dělá velké problémy. Nicméně my to nevyhodnocujeme jako ten nejhorší vliv. Se domníváme, že nejhorším vlivem je ta dvojka, to je to nenaplnění referenčních hodnot, tedy něco, co bychom mohli nazvat plán Jirvy. Zkrátka, ta společnost nepodávala výkony, na které dostala zálohy a pak samozřejmě musela vrátit. To je jedna z věcí, kterou jsem se rozhodl, že prostě se nesmí opakovat a je to jeden z krátkodobých cílů, jsou pak ještě dál a současně době mohu konstatovat teda, že v příštím roce, respektive za tento rok, bychom neměli vrátit ani korunu pojišťovnám. Tak, pak samozřejmě na to má vždycky vliv
vypořádání dohadných položek, jak se to bylo 5,2 milionů korun. To je vlastně finální vyúčtování s pojišťovnami, které přichází třeba až někdy v červnu následujícího roku. Tak, potom tady máte ekonomickou situaci za období leden až březen, tedy těsně předtím, než jsme nastoupili do společnosti. Za ty 3 měsíce se společnosti podařilo teda naplnit výnosy ve výši 4,80 milionů korun a náklady měla ve výši 52 milionů korun. Takže ty první 3 měsíce tam byla ztráta ve výši 5,47 milionů korun. My jsme to vyhodnotili a to, co jsme v podstatě sdělili akcionáři, zní takto. Společnost jsme přizvali jako personálně nestabilní, pověst není dobrá a technický stav budov a vybavení nebyl uspokojivý, nebo samozřejmě stále není. Ztráta překročila polovinu základního kapitálu a to pro ekonoma samozřejmě je velmi striktní zjištění nebo velmi nepříjemné zjištění, samozřejmě ta společnost by mohla jít do insolvence. To by byla přebírána. Navíc společnost čerpala maximální sjednaný úvěrový rámec, to bylo tehdy 12 milionů korun, nám se podařilo zařídit i s podporou města Rumburg navýšení úvěrového rámce, tedy respektive kontokorentu, nebo dneska mám správné slovo, a tedy už je to teďka kontokorent, dneska máme 17 milionů korun, což nám samozřejmě umožňuje mít cash, když potřebujeme. To je z větší problému společnosti, že v podstatě nemá hotové peníze. On má, jak si jede stále do Adores. Taky jsme zjistili, že společnost nebyla delší dobu schopná hradit závazky ve lhůtě splatnosti. A to byla jedna z věcí, na které jsme začali pracovat. A dneska jsme teda v situaci, že už nemáme žádné závazky ve lhůtě splatnosti, které jsou starší půl roku. To tak předtím nebylo. Samozřejmě z důvodu nenaplnění těch referenčních hodnot minulosti a také z důvodu navýšení mest těsně před odchodem starého vedení, byly zvýšeny ještě mezi některým zaměstnancům vybraným, tak samozřejmě jsme akcionáři museli sdělit, že rozhodně od tohoto kalendářního roce nelze očekávat dobré hospodaření. A reálně tomu tak nebude ani v příštím roce. Jednoznačně společnost je v takové situaci, že bez těch nižších zdrojů není schopna dlouhodobější existence. Město Rumburg jako majoritní akcionář to zareagovalo mimořádným příplatkem akcionáře ve výši 10 milionů korun a ručením za kontokorent ve výši, tam je chybně uvedený údaj, tam má být 17 milionů korun. Na příští týden na jednání zastupitelstva máme další žádost na mimořádný příplatek ve výši 5 milionů korun. Tím bychom vymazali v podstatě ztrátu z loňského roku. Co jsme učinili my jako nové představenstvo? Tak kromě toho, že byl jmenován nový management nemocnice, to znamená ředitel, lékařský náměstek, ekonomický náměstek a hlavní sestra, tak pro vaši informaci ředitele je tady magister Petr Dupravec, lékařským náměstkem pan doktor Václav Pazdera, ekonomický náměstek zůstal ještě z doby minulé, pro řekněme určitou kontinuitu a protože že vedení společnosti mu důvěřuje, jedná se o inženýra Urbana a novou hlavní sestrou byla jmenována paní Andrea Prchalová. Samozřejmě se museli nutně řešit personální situace na těch krizových odděleních interna a import. Dneska teda mohu konstatovat, že oddělení interna je stabilizované s novým primářem. Stále kritická dostává situace na oddělení gynekologicko-porodnickém. Nicméně samozřejmě se pokračují jednání s gynekologií o výpomoci. V tuto chvíli jsme schopni to oddělení udržet. Jak to bude do budoucna, to zatím jsme schopni predikovat. Budeme dělat maximum pro to, aby to oddělení bylo udrženo, protože je to za prvé nejproblematičtější oddělení z hlediska možných problémů. A za druhé dojezdové vzdálenosti do nemocnic, kde by mohly matky rodit, jsou v podstatě nepřekonatelné. Děčín, Liberec, Česká Lípa, kdyby to oddělení nebylo, tak by jsme měli porody v sanitkách a to bylo asi velmi nepříjemné. Tak, komunikovali jsme i s Ústeckým krajem, to jsem říkal, že tam už nějaké drobné výsledky jsou. No a navíc nám Ústecký kraj teda slíbil, že pokud dojde k nějakému personálnímu problému a bude nám moci vypomoct,
tak tak učiní Česká krajská zdravotní. Protože Krajská zdravotní má zákaz zaměstnávat, nebo její lékaři mají zákaz být zaměstnání v jiné společnosti než Krajské zdravotní. Ta naše společnost byla udělána výjimka, nicméně musí ten doktor jít a musí taky být dispozici. Takže to je jenom možnost, kterou samozřejmě využijeme, kdyby to bude možné. Tak začali jsme jednat samozřejmě se zdravotními pojišťovnami o navýšení plateb, o to, aby nám proplatili výkony, které třeba dneska už produkujeme a pojišťovně základ nemusí proplácet, které jsou navíc. Nicméně s nimi, aby nám některé výkony proplatili, zatím jsme úspěšní tak na půl, některé pojišťovně uspěší, některé ne. Pak je taková věčička, že započala implementace standardních firmních procesů. V podstatě tedy jsme se pokusili té společnosti nastavit nějaká pravidla. Jedna z těch pravidel máte dole, mělo by to být, že náš pacient je náš pán. To nesplňujeme stále ještě tak, jak bychom chtěli, protože samozřejmě všichni jsou nemocnici, přicházíte do styku, všichni máte nějakou zkušenost, někdy je to zkušenost negativní. Ne, vždycky ten personál se chová k pacientovi jako k našemu pánovi. Je to trošku běh na hlavu, nicméně pracuje se na tom, aby prostě ten personál ctil toho pacienta. Nebyly na tom některý případy zvyklí, nezvalí se to ze dne na den, ale pracuje se na tom a jsme si vědomi, že to je jeden ze základních problémů té společnosti. Tak, samozřejmě spolupráce s akcionářem stabilizujeme postupně cash flow, to chvíli se tady nějakým způsobem daří. A pořádají se samozřejmě pravidelné valné hromady a kde byl na předposlední valné hromadě, jsme představili i finanční plán společnosti pro tento rok. Ten finanční plán společnosti pro tento rok jsme se pokusili udělat naprosto realistický, kdy plánujeme výnosy ve výši 186 milionů korun a náklady ve výši 204 milionů korun. Očekávali jsme ztrátu ve výši 18 milionů korun. Takže bychom si natolik nevěřili, ale je to v podstatě reálné zhodnocení té situace. Zdá se, že budeme úspěšnější, ta ztráta podle posledních čísel by měla být o něco nižší, předpokládáme, že může být nižší až o 4 miliony korun. Nicméně prostě ta ztráta jednoznačně bude a bude určitě i příští rok. Tak, co je našimi krátkodobými cíly? Tak především tedy nám postavit té společnosti nějaká pravidla, na to už se celkem daří, pracuje se na tom, ale pořád je tam ještě spousta restů. Zvýšit výkony, tady musím říct, že teda to se nám v tuto chvíli daří, to je jeden z bodů, který opravdu naplňujeme, že teda reference jsou naplněny a překračovány. Ovšem propláceno nám to bude za 2 roky, no, podle úhradové vyhlášky, to je problém, proto říkám, že ještě 2 roky bude ztráta. A samozřejmě jednáme se zdravotními pojišťovnami o navýšení výkonu. Jedním z těch bodů je samozřejmě hledání vnějších zdrojů do společnosti. To je jeden z důvodů, proč jsme dnes tady a na řadě dalších poskytovatelstev, kdy se snažíme okolní obce zainteresovat nějakým způsobem na chodu té společnosti. Jsou kontrolovány firmní náklady, protože soutěžení někteří dodavatelé, například dodavatelé na léky, kde se podařilo ušetřit 10%. Nicméně ono se s těmi dodavateli jedná poměrně špatně, dokud se vydluží, takže chcete-li po nich, aby vám snížili ceny, tak a nejprve to dokážeme zaplatit, co nám dlužíte. Takže primárně platíme teďka dluhy, abychom mohli s nimi jednat o tom, že nám vyjdou vstříc nějakých dalších věcí. No a z Evergreen, když jste řešení dnes a denně, stabilizovat personální situaci. Střednědobým cílem je tu společnost stabilizovat tak, aby nevykazovalo náporný hospodářský výsledek, což předpokládáme, že by tak mohlo být v roce 2017. Zajistit standardní obměnu hmotného a nehmotného majetku, to znamená především přístrojové vybavení lůžek, no a pokusit se řešit a realizovat ten projekt centralizace, nicméně to bude o penězích. No a samozřejmě dál hledat vnější tajem společnosti. Průběžnými výsledky toho nového představenstva jsou některé pozitivní, někde se to nedaří. Tak v tuto chvíli se nám podařilo zachovat údaj, že všechno oddělení plné rozsahu. Snížili jsme ceny dodávek na 10% a navýšili jsme výkony jak nemocnice, tak poliklinice.
Znači, komunikujeme se zdravotní pojišťovnami, není to jednoduché, ty pojišťovny mají do jisté míry nedůvěru, danou prostě zkušeností z posledních let, trvá to poměrně, nebo je to obtížné s nimi ty kontakty navazovat, ale říkám, zatím se to daří napůl. A podstatné je tedy, že náš hlavní partner, Všeobecná zdravotní pojišťovna, tu sami komunikuje. Samozřejmě podařilo se získat některé ty dotace z rozpočtu Ústeckého kraje, jak jsem říkal, příští rok to vypadá také pozitivně. No a snaha průběžně zlepšovat kvalitu poskytované péče, ale to je určitě běh na dlouhou trať a výsledky nejsou vidět. Tak postupně je snižována provozní ztráta oproti původnímu plánu a hlavně se platí dluhy, zvláště ty poloviny splatnosti. Co nám nevyšlo? Nevyšlo nám žádost o zahrnutí Lužické nemocnice a polikliniky do okruhu žadatelů z výroku. Je to z toho důvodu, že žádost byla podána pozdě. Nevnímáme to jako svou chybu, protože jsme ji prostě nebyli schopni podat dříve, vzhledem k tomu, že jsme nastoupili do společnosti, ale prostě se to stalo, takže nemáme výjimku a v tom případě se na nás vztahují právě ty dotace pro společnosti, které mají na 300 lůžek. No a samozřejmě v současné době jsou omezené investice na nemovitosti a přestavěné vybavení, protože prostě v tuto chvíli se na společnosti nemůže dovolit. Tady vidíte, jak se vyvíjí hospodaření. Je to tady ke 30.9. Ta červená čísla samozřejmě jsou negativní, máme tam jeden takový úlet v červnu, když jsme tedy vykázali kladný hospodářský výsledek. Nicméně realističtější je samozřejmě ten spodek. Jak vidíte, tak 30.9. byla ztráta vyšší 10 milionů korun, proto ten optimistický odhad, že 18 milionů ztráta na konci roku určitě nebude. Snažíme se Lužickou nemocnici a polikliniku zachovat pro celý Šluknovský výběžek a samozřejmě snažíme se získat i pomoc okolních obcí a tedy i vaši. Jaká má společnost vztah ke Šluknovskému výběžku? To je třetí a poslední část prezentace. Tak pro další informaci. Ročně hospitalizujeme cca 8100 osob. Ambulantně ošetřujeme v podstatě více než 60 000 osob. Tady prakticky každý obyvatel Šluknovského výběžku se u nás jednou za rok ambulantně ošetře. Narodí se nám cca 460 dětí ročně a my jsme zjišťovali analýzu poštovních směrovacích čísel, tak ten výstup je jednoznačný. 94 pacientů je ze Šluknovského výběžku a těch 6% to jsou v podstatě náhodní návštěvníci, turisté a podobně. Zatím je jediným a téměř 100% sponzorem Lužické nemocnice je město Rumburk jako majoritní akcionář, což je samozřejmě pochopitelné. A letos tedy dá více než 10 milionů korun, letos to vypadá na 15, respektive ono to bude dohromady asi 20, protože za ještě město platilo za akci. Tak, tady vidíte koláč z té struktury pacientů, tady těch 94% z Šluknovského výběžku. A tady je to podle jednotlivých obcí, je to celkem logické, že nejvíc mají samozřejmě největší obce. Takže Varnsdorf, Rumburk, Šluknov, pak Jiříkov, Krásná Lípa, je to dáno v podstatě počtem obyvatel. No, tady je to procentuálně a tady je to i v absolutních číslech, jsou tady hospitalizovaní pacienti. A pak jsou to ambulantní ošetření, kde to v podstatě kopíruje to předchozí, ovšem tentokrát vede Rumburk, protože je to samozřejmě v místě, takže tam ty pacienti chodí do těch místních ambulancí, což má nějakého logiku. Pak už to kopíruje zase velikost těch měst. Tady je to v absolutních číslech a těch procentech. Takže stále platí těch 94% všech pacientů do Šluknovského výběžku. Tady jenom, jak to vypadá u sousedů, to je poměrně aktuální záležitost ve Frýdlantském výběžku. Právě byl privátní majitel omezil obsah, tradiční rozsah poskytované péče, konkrétně byla zrušena interna. Dneska Liberecký kraj má těžký problém, že ty pacienti z Frýdlantského výběžku jsou sváženi do krajské nemocnice, i do České Lípy, do Turnova, do Semil a dneska už ten privátní majitel v podstatě požaduje dotace do výši
Libereckého kraje. A oni vůbec nevědí, co s tím bude. Bychom proto se snažíme, aby této situaci zásadním způsobem tady u nás nedošlo. Já si neumím představit, jak bychom byli schopni, nebo jak by vůbec byla zajišťována lékařská péče pro obyvatele Šumovského Rybníku, kdyby tady ta nemocnice nebyla. Česká Lípa, Liberec, Děčín, Ústí, v podstatě akutní případy, v žádném případě prostě by nemohly být, byly by ohroženy na život. My se tady obracíme o Šumovského Rybníku svůj žádostí o sponzorské dary. Není to jediný důvod, proč jsme dneska tady. Ten důvod je taky v tom, že jsme se jako nové poslanectvo rozhodli, že budeme ty informace nemocnici předávat. Ono to nebylo zvykem, že v podstatě Šluchovský by, že o té nemocnici nic nevěděl a že se rozhodli, že prostě budeme ty informace obcí sdělovat. Není to jenom kvůli tomu, že po vás co chceme. Je to i kvůli tomu, že když budete vy sami mít jako zastupitelstvu potřebu a třeba to bude za půl roku, že chcete nějaké informace, tak my vám jako přesně garantujeme, že prostě vám ty informace podáme. Vnímáme to tak, že ta nemocnice je pro ten Šluchovský Výběžek důležitá, my po vás také něco chceme, ale samozřejmě musíme dát minimálně ty informace a seznámit vás s tím, jaký je ten skutečný stav. Myslím, že společnost je pro nás pro všechny důležitá, protože jiná prostě není. My přicházíme s návrhem příspěvku 100 korun na občana. Je to samozřejmě je to prosba. Já říkám na rovinu, že když se zastupitelstvo města Krásná Lípa rozhodne, že nepřispěje, nemocnice to nepoloží. Nemocnice bude dál poskytovat své služby. Ty peníze jsou určeny a také je formulována i smlouva nikoli na úhrady do ztráty, nikoli na platy, nikoli na provoz. Ty peníze jsou určeny na zvýšení komfortu pacientů. Byly by za ně pořízeny přístrojové vybavení, případně lůžka. To říkám, že se objevilo médií, že se má za to platit ztráta nemocnice, tak to není. No, ta nemocnice bude fungovat dál i bez vašeho příspěvku. Říkáme to na všech rozhodnutelstvech, někde jsme byli úspěšní, někde ne, někde máme příslip pro příští rok, jenom konstatuji třeba obce Doubice nebo Staré Křečany nám přispěli v letošním roce, máme nějaký příslip od ostatních obcí, od některých v roce 2016. Některé obce se k tomu postavili za tím, že si ty peníze nemají a že je dát nemohou. My to chápeme, všichni, jak tady jsme, i členové představenstva sedíme do prostoru města Rumburg, jsme si dobře vědomi, v jaké situaci se nacházejí. Takže neberte to tak, že na vás tlačíme, že to musí být za každou cenu. Dáváme na to jako možnost ke zvážení, budeme rádi, když nás podpoříte a samozřejmě jakékoliv, všechny ty, to, co byste případně přispěli, vám bude jednoznačně vyúčtováno, abyste věděli, co za ty peníze bylo koupeno, pokud byste se rozhodli letos nebo za určitě nepřispět. Já děkuji za pozornost a jsme vám samozřejmě k dispozici pro případné dotazy. Tak já děkuji panu Kuchmanu za prezentaci, ty informace, jak jste viděli, jsou vůbec pozitivní. V každém případě děkuji za to, co jste zmínila, je to pravda, za tu otevřenost, která nebyla obvyklá, v podstatě informace nebyly žádné. Je malý poznat i změna na půdě meziobecní spolupráce, kdy Rumburg se začíná účastnit věcí, to taky nebylo vůbec obvyklé. Všichni jsme očekávali od Rumburga pozici nějakého lídra, minimálně na severu, kde jsme ve svazku obcí. Rumburg stál vždycky trošku bokem, to se také mění, takže to jsou určitě pozitivní zprávy, za to děkujeme. Využijte přítomnosti pánů, pokud máte dotazy k tomu, co zde zaznělo, prosím, otevírám diskuzi. Tady jsme hezky slyšeli hospodaření za poslední dva roky, vlastně veceme, za rok 15 až 14. Víte nás seznámit s hospodařením třeba 10, 11, 12, 13? Tak třeba z hlavy. Z hlavy vám ho nepovím, tuším, že rok 2012 bylo, nebo tak 2013 byla ztráta, 2012 na to tuším, zjistil si 100 000 korun. V podstatě by se mohlo říct, že předchozí ta ztráta se datuje někdy od roku 2013, kdy výrazně poklesly výkony té společnosti. Fakt je ale, že ono se to velmi těžko srovnává, protože platili jiné úhradové vyhlášky. Každý rok je jiná úhradová vyhláška. A
velmi obtížně začala se vrát 10 let dozadu nebo 5 let dozadu. Ta situace je opravdu každý rok naprosto jiná. No, třeba pro příští rok je připravena zase nová úhradová vyhláška, která zase nějakým způsobem zvýhodňuje fakultní nemocnice ještě více oproti těm malým. Takže zase nějakým způsobem budeme muset řešit, jak vůbec strategicky ty výkony vykazovat, aby to pro tu společnost bylo co nejvýhodnější. No, že vlastně to velmi obtížně srovnává. Nicméně opět se dá říct, že ztráta začíná rok 2013. Nicméně jako Rumburg samozřejmě každý dodával do té nemocnice dotace ve výši tuším 10 milionů korun, která šla právě na tu obnovu přístrojů a ty drobné investice. Takže to svými příspěvky tu ztrátu Rumburg srovnal na nulu. No. Čili tohle ten management začíná od nuly. Tu ztrátu, kde v médiích je nepravdivě nebo nesprávně řečeno, že chceme to na úhradu ztráty. Rumburg tu ztrátu uhradil do nuly. Teď posledním příspěvkem to bude do nuly. Začíná se od nuly. A na tom finančně se podíval akcionář hlavní a to je Rumburg. Nicméně takhle, pokud ta otázka je, jestli náhodou Rumburg na to nikdy nevydělává, tak nevydělává. Rumburg do toho ročně Rumburg tak 16 milionů dává formou dotace, která byla výhodná a teď to taky pro nás ekonomicky je špatný, protože prostě to přechází do odpisů, zvyšuje to provozní náklady té společnosti. Já bych ještě řekl, že nemocnice tohoto typu jsou financovány jednozdrojově, jenom pojištěny. Když to nemocnice od Děčína, Lehečka, zdravotní, tam je i příspěvek státu, kdy mají dvouzdrojové financování. A oprávněnost těle nemocnice, už to i teď ministerští úředníci řešejí, je potřeba, protože ta centra, která jsou financovaná více zdrojově, řešejí pacienta do úrovně medicíny, co je možný, a pak se už o toho pacienta nestará. Když se zhorší, tak ho ani nepřijmou. Na to jsou potřeba tyhle malé nemocnice. Aby ty chroniky, kterými už nikdo nic neudělá, aspoň stabilizovali. Takže potřebnost nemocnice tady je. Děkuji. Takže rozumím tomu tak, že město, když dalo nějaký příspěvek, tak to nebylo na provoz, ale bylo to na to, že se něco udělalo jako nějaké investiční dotace. A druhá otázka, takže současný stav je takový, že máte schválený 17 milionový kontokorent, ale další dluhy město, teda nemocnice nemá další úvěry nebo další půjčky, už tam nejsou. Úvěry nemáme, máme ten kontokorent a máme finanční plán, kde vytvoříme ztrátu, to prostě nejde, to nejde, jak je to. Vytvoříme ji ne těch 18, co jsme tam, ale kolem 14, 12, ta ztráta bude. Nám se podařilo dojednat teď, tam byly paradoxní situace, že jsme prováděli výkony celá CTčka, a ve smlouvě byl limit pojišťovny, že na to dá 2 miliony korun ročně, a my jsme vytvořili, ta společnost vytvořila CTček, provedla za 4 miliony, a ještě to je spotřeba materiál, ta kontrastní látka, a to všechno pojišťovna dala na 2 miliony, nikdo nereagoval, když neviděl, že už má těch CTček, že tu smlouvu s pojišťovny má vyčerpanou. A my jsme to zjistili až teď, že když nám skorigovali výkony na základě smlouvy, oprávněně na základě smlouvy, teď už třeba reagujeme, víme, že překročíme, jednáme s pojišťovna je i pozitivně k tomu přistupuje, takže ono tam takovýhle situace. Na jedné straně jste někde překračovali a dostávali z toho pojišťovně a na druhé straně ztráta vznikala tím, že jste nějaký nebyla uhrazena. Tak to je. Pojišťovna, když přikročíte péči, není povinná, ta vyhláška říká, která byla úhradová, říká, že musíte splnit dávat zálohy a na to musíte splnit ty body, řeknu pejorativně body. Když ty body nesplníte, je oprávněná pojištěna si to vzít. Vezme si to hned následujících úhrad, čili vám to neposílá. Ale když překročíte, tak vyhláška říká, že pojišťovna není povinná vám to překročení péče. Současná vyhláška, která teď vyjde, je vlastně 7%, říká, že budeme dělat zdarma. Když navýšíme výkon 7%, myslím, to je od 99 do 106%, je v rámci paušálu. Čili navýšit výkon neznamená do
dostat víc, to je vyhláška, která je do budoucna na rok 2016. Tak on je to asi logický, protože to je bezvedná studnice, tam byste těžkou obecně se nám těch výhodně vyhodněme ten takovýhle špitálek. Vlastně. Navíc ještě reference, ten nejméně výkonový, takhle, nejvíc výkonový rok, který bude teď, nám dali jako reference, když jsme zvedli výkony, ale uhrali náhrávě z toho nejméně výkonovýho, ta vyhláška. To je taky dost negativně ekonomicky. Tak určitě jste si dělali nějakou analýzu, kde teda docházelo k tomu, že se nenaplňovaly ty referenční výkony, na které to bylo. Takže prostě ty oddělení nefungovaly na těch 100% nebo 105%, kolik měly. Takže jsme přišli a řekli jsme ne, nebudete dělat na 70, ale budete dělat na 110. Každý měsíc máme přijde. Potom to je prostě jako. Potom je to taková výkon. Proto taky tam bylo, proto tam bylo taky dosazený nový management, který prostě dostal to lidi za úkol, prostě zvýšit ty výkony, ukracovat to, což to je na Já možná ještě jenom takové jako doplnění, nevím, jestli sledujete situaci v Děčíně, tam se zavírá dětský oddělení v Děčíně. A je to nemocnice, která je pod krajem a ani kraj prostě není schopen tam zajistit dětský oddělení. Jako, když to vezmete, s čím se potýkáme my jako malá nemocnice a držíme to. Jako. Takže prostě ta situace je fakt jako těžká. Ale je nám jasný, že provozní náklady moc nesnížíme. 70% provozních náklad oddělení zdi. V takovýhle personální situaci šáhat někomu na vzduchu, asistery jsou tam střední zdravotně těžce podhodnocený, o 20% vůči státu těžce a mají, si myslím, větší pracovní zatížení, než to mají víc pacientů na starost, testuje státní nemocnice. Ta politika je úplně nastavená. A v těch 30%, co je 180 milionů obrat, tak k tomu už nějak úspory provozní, ty musí mít taky svůj limit, aby se nenabourala kvalita. Děkujeme někdo další? Petr Hořenovský? Jsme teda slyšeli v té prezentaci, že od roku 2017 se počítáte dostat tak nějak plus minus na nulu. To znamená, že tam se odstraní to vracení těm pojišťovnám, což jste tady jako největší zdroj ztráty, který jde. Ale mě to bylo, kolik to tady dělá v těch 16 milionech tahle ta částka, kdy se teda těm pojišťovnám vrátil. Loni kolem 5 milionů korun. Bylo vyúčtování. Tam je to v těch pohledávkách. To bylo právě záloha a ta pohledávka vrácena tam bylo 5,2 milionů. Těch pohledávka oni nám to vyúčtovali a 5 milionů jsme jim z těch záloh museli vrátit. A ještě teda pokračování toho dotazu. To očekávání toho, že v roce 2017 už bude platný hospodářský výsledek, už vycházíte i z toho, že s tou žádostí o ten příspěvek obcí budete úspěšní? To právě vůbec nemá nic společného. Takhle ta nula bude, my říkáme tímhle s tím, na provoz. To je náš problém, provozní. Ale rozvoj, obměna techniky, tahle společnost má na sobě i baráky, třeba Vancorská nemocnice, příspěvkovka, baráky a budovy to řeší město, to je náklad města, oprava budovy. U nás je to majetek a pojišťovna v úhradách nepočítá s tím, že bude platit ještě opravu, sestěhování, obměnu techniky trošku v té kalkulaci té úhrady je, ale my spíš počítáme, že to právě bude tyhle příspěvky, že by to byla nějaká pravidelnost, dokavať se nezmění systém úhrady, že i tyhle malé nemocnice budou mít více zdrojové financování. Pojišťovna to nestačí, že by v tom byla nějaká pravidelnost, ale na zvláštním účtu přesně deklarovat to, na který je to na obměnu přístrojů, ne na platy, ne na ztráty, prostě na tohle. A to sestěhování, to vůbec do toho nemontuje, protože to je opravdu 100 milionů. To víme, že musíme řešit. Prostě přijdete do firmy a sekáte zbytečný výdaje takovýhle, čím začnete samozřejmě šetřit tam na přístrojích a na nějaký obnově investičního majetku. To dělá obrovský problém ty rozdělení a je to i jedna ze součástí toho špatné pověsti nemocnice, když přivezou babičku na chirurgii, který bolí břicho, chirurg nic nenajde, pak již ve špatném stavu, ten celá sanita nahoru na internu. Pak se mohli stane, že potřebujeme vyšetření, kde je dostupný dle na baráku, tak si tam to prostě technicky to nejde. A mnohdy nevinně ten zdravotnický personál je jenom kvůli tomu, že to je rozdělený, že hodinu čeká na sanitu, která je v noci jedna tady převozová,
a jsou stížnosti na to, že lavice byla špatně a hodin se čekalo a ten zdravotník za to ani nemohl. Takže to je naše priorita, ale samozřejmě realizace projektu se stěhování není součástí takové záležitosti. To jsou přístroje, odměna přístrojů. Ale ten dar není nějaký finanční plán, že bychom si tím jako vylepšili nějaký. Prostě my říkáme ne, my provoz zvládneme v roce 2017 na nule. Nicméně musíme dělat nějaké ústupky a to se týče třeba dejme tomu obnovy těch přístrojů a takovýhle. A my právě chodíme teďka na obci živnostního výběžku, pojďte nám pomoct, pojďte nám koupit, já nevím, nějaký monitor, nějaký počítač, nějaký lůžko. Já bych se chtěla jenom zeptat, jako teďko se tam udělalo to CTčko, což je teda určitě dobrá věc, protože já osobně jsem dělala na CTčko, až v Jablonci na něco, takže to bylo strašně daleko. Tak s jakým, s čím počítáte, co vás nejvíc jako třeba trápí, jaký asi přístroj by se tak potřeba, protože vím, že třeba v nemocnici, nebo se to slyší v televizi, že třeba ta nemocnice koupila takový přístroj za drahý peníze a není využívaný, že jo? Takže jako to CTčko určitě je tady dobrá věc v okolí, protože to je nejvyšší, než někam jezdit do Vítka. Tak jsou třeba vlastně co myslím, že nepočítáme s rozšířením diagnostických metod. To spektrum tady je na tým úrovni, dále se stěhovat. Aby byli dostupní, když ho přivezou, aby ho přivezli toho pacienta na jedno místo a hned bez nějakého převozu a tohle byly dostupní ty metody. Teď to není. Teď třeba část krve musí je poslat dolů na vodách, čekat, až to odveze, jednu část krve uděláme to, ale ten doktor a zdravotník potřebuje k tomu všechno. Takže to, pokud se ptáte na ten seznam těch přístrojů, tak ten samozřejmě existuje, vychází z nějakých požadavků jednotlivých primariátů. Bohužel jsem nepřipravený, nevím ho z hlavy, ale prostě máme nějaký seznam přístrojů, který bychom chtěli koupit a vychází to skutečně z potřeby primáře. Je to v nějakém souhladu i s novou hrou vyhlášku, která vám taky říká, že prostě některý musíte obnovit a plus se k tomu ještě vyjadřilo technické oddělení, že prostě taková jako kontrola, máme prostě nějaký seznam těch přístrojů, který bychom rádi koupili a obměnili. On je taky předpis pojišťovny, jaký musíte mít přístroje vybavení, aby vám vůbec tu péči hradila. A ten my jsme udělali seznam havarijních, který budeme řešit v roce 2006. A rozhodně takhle, řeknu to lidově, magnetickou rezonanci tady nikdo nechce a nebude, protože to je opravdu metoda, která je na standardu. Ale CT to tady chceme udržet, chceme to mít na úrovni. Tam se rozbíje jenom rentgenka a je to dva miliony. Ta rentgenka má taky životnost nějakou a nějaký počet vyšetření, co můžete udělat. Jinými slovy to znamená v podstatě jakoby centralizace do chirurgie s tím, že do jednoho pacient přijel a byli dostupní všichni oddělení. To je nějaká vize, že jo? To je prostě vize, na kterou samozřejmě teďka nemáme. Pokud máte dva baráky a kilometr od sebe, tak tam vám vznikne nějaký náklady, že jo? Ale to prostě v tuhle chvíli to jako neřešíme, protože na to nemáme. To si řekneme otevřeně. Já jsem se teda chtěla Kutnocký dar, jestli jste třeba neuvažovali, tak staré Křičany a Novice si přizajímají, že jsou jakoby menší města, že jo, že tam asi hrad nebude taky větší, kdyby třeba by to byla krásná Nipa, tak se dostaneme asi na 360 000. Jestli jste třeba uvažovali, že byste mohli nabídnout městu, že by třeba někdo byl třeba v nějakém kontrolním orgánu akciové společnosti, nebo obecně my nemůžeme tyhle věci, to musí město akcionář, to musí na úrovni. Já bych tomu možná něco málo, samozřejmě ta otázka už několikrát byla řešena na jednání starostů, se samozřejmě na to někteří starostové ptali. Ale to primárně otázka pro akcionáře, že jo? Což je město Rumburg. My, přestože třeba s kolegou Ondráškem sedíme na radě města, tak samozřejmě my jsme oprávněni hovořit za město Rumburg. My se určitě nebráníme jako za představenstvo, aby tato otázka byla řešena, protože samozřejmě, že by ty obce měly, řekněme, zástupce dozorčí radě, má určitou logiku, když by do toho dávali peníze. Je potřeba zvážit, zda by to byl jakýsi společný zástupce za obce, že potom by ta dozorčí rada mohla mít taky 20 členů a pak už to je možná dozorčí rada při 20 členech. Že by se třeba obce dohodly na své zástupci, který by byl třeba jednou za 4 roky převolen podle výsledků voleb, že to asi by taky mělo logiku. Ale je potřeba samozřejmě taky zvážit to, že jestli by ty obce měly zájem o třeba majetkový podíl té společnosti, co by to, pak to samozřejmě znamená podílet se na té ztrátě už, jo,
No, ono to prostě, ta problematika je poměrně složitá. Nicméně v tuto chvíli v situaci, kdy nejsme úplně 100% akcionářem, jako město, máme 99,9% a řešíme v tuhle chvíli tu akci, jednu jedinou akci, která je údajně ztracená, nicméně my asi tušíme, kdo ji má, ten cíl ovšem nevyměnil na základě zákona a my ji budeme příštím roce dražit, tu akci. A předpokládáme, že město Rumhorti koupí, protože to má logiku, kdo jiný by kupoval, co mu byla akce, není úplně k ní, vůbec ničemu. No, ona pouze jaksi nám prodlužuje lhůty a pro schování volné remody a tak dále. Jo, a pak jako samozřejmě 100% akcionář už se, je to zase jiná vyjednávací pozice určitě obcím, a to teďka nemyslím negativně, ale pozdravé pozitivně. No. Pak se taky zvažovala otázka majetkové účasti Ústeckého kraje, pochopitelně. Ústecký kraj se tomu brání, tam takový má své starosti dost, že má těch 5 nebo 8 krajských zdravotní, takže, ale je to samozřejmě jakási varianta, která by mohla také, kdyby došlo k nějaké kritické situaci, přijít. To ale patří na jednání sdružení starostů na tu vyšší úroveň, tak o tom bylo ne, my. No. Ne, my o tomhle vůbec ani jednat nemůže. To je to tohle, někdo další? Tak, pokud zatím ne, tak já jenom tomu řeknu ještě jednu informaci. Právě tak, jak se scházíme na svazku obcí, konkrétně na sdružení pro rozvoj Šluknovska. A samozřejmě tohleto téma to bylo jednak poprvé představeno vlastně na jednání v Rybništi. Tak jsme se zabývali opakovaně. A mimo jiné z toho zešla iniciativa v podstatě, bohužel v té chvíli, když se to domluvilo, tam nebyl přítomný zástupce Rumburka, ale pak se v podstatě připojil. Protože starostové regionu to vnímají jako výrazné ohrožení prostě dostupnosti zdravotní péče, je to 53 000 obyvatel a je prostě potřeba podle našeho názoru a nakonec tomu došlo prostě začít léčit na centrální orgány, vůbec se informovat o té situaci, v podstatě pomoc s tím v tomhle smyslu Rumburku. Mimo jiné se upozorňovalo na špatné nastavení právě integrovaného regionálního operačního programu, kdy nemocnice nad 300 lůžek budou moc být podpořeny. Rumburská nemocnice bohužel do té kategorie nespadá, tak ministryně paní Šlechtová, které byl adresován dopis, v podstatě odpověděla tak jako všelijak, ale v zásadě nic. Ministerstvo zdravotnictví, které jsme oslovili a podepsali jsme dopis každý z 18 starostů zvlášť, opravdu 18 podpisů tam šlo, tak do dneška nepřišla odpověď. Krajský úřad, který jsme oslovili, s tím, že ta situace je kritická, prostě v části kraje je ohrožena základní zdravotnická péče, tak reakce byla ta, kde na jednáních byli pánové z části přítomní, dorazil pan radní Rybák za Ústecký kraj se šéfem odboru zdravotního, nevím, pan Savera. A výsledek byl ten, že v podstatě jenom konstatovali to, co bylo, což bylo nějaká dotace na přístrojové vybavení nebo na počítače, plus teda vy jste dneska říkal ještě ta lůžka, to tam úplně nezaznělo na tom jednání, a přislíbili něco nejasného, nejistého do příštího roku, s tím, že to je na základě nějakého dotačního programu. Tak jenom je vidět, že kraj zatím tomu tu váhu nedává, prostě to je opravdu jako kritická situace. Ministerstvo se k tomu dostavilo, takže ani nevíme, prostě neodpovídají na dopis, což je to taky zvláštní. A všechny veškeré dopisy, které se v minulosti, ani mi to tak dávno, psali buď prostřednictvím senátu, nebo právě svazku, prostřednictvím třeba předsedy svazku pana Majáka, tak jsou dělový. Tak to jenom obecně, jak je ten stát dneska funguje, nefunguje, je to prostě jalové, je to prostě špatný. Protože nechceme dostat do situace, už budeme zodpovědět, aby jsme si vyvolání nějaký kritický situace brali pacienta jako rukojmí. My prostě to chceme řízit, provozovat, aby to tady fungovalo. Kdyby bylo na stadě, tak bychom gynekologie těžce ztrátový oddělení. To produkuje maximum z té ztráty, když jsme ji zrušili, ale provozat ji musíme. Vozím to rodičku v průběhu 50 km do Děčína, to se bude i lékař na jezdě, to tam může být takový věcí. A to je obor, který je nejvíc rizikový z hlediska legislativy a forenzie, tam je nejvíc zkoušenou. Takže my se do tohohle, do této situace, to musí komunální politici prezentovat, že tady je tohle riziko, ale my nechceme to víc do té rizikové, do té krajní. To je pro celou informaci, prostě ta pozice je taková, že není úplně správně, abychom my jako postižené v regionu, kde prostě přichází policie, přijde na magazín, známe to tady z minula, kde všude, kterou přichází s nějakou žádostí o peníze, kde máme do nějaké míry situovat,
stát nebo nějaký státní systém. Víme, že na zdravotní péči všichni přispíváme. Mimochodem z krásné lípy je to zhruba 60 milionů ročně do toho systému. Takže to nám všechno strhnout z platů nebo to za nás platí zaměstnavatele, něco dává stát. A to jenom prostě v této pozici, kdy my říkáme, ještě zase my máme vydávat další prostředky a teď to není o té dobré vůli přispět na něco konkrétního, ale víme, že prostě ta situace obecně je špatná a že tohle nemůže být v principu jako dobře. A v té souvislosti si to myslím je jenom jednu věc neodpustit, ale jenom se zeptám, je dostupný někde údaj, kolik se vybíralo v minulých letech třeba na poplatku zdravotnickém, který pacienti platili? Regulační poplatku. Já ho nemám v hlavě, ale když si ho budu zažádat, tak... Protože to je třeba to, že to byl určitý zdroj financování, který zůstával těm ale když se na to hradí ve výši, které byla v tom roce, to hradí, ale pokud máte víc pacientů, tak už... Tak jenom chci říct, že i do tohohle se promítá samozřejmě politika a nevím, kolik to bylo, to se asi někde dohledat a já jsem si s tím tu práci nedával. Tak jenom, že to není jenom o tom, že my můžeme mít dobrou vůli, ale že je potřeba tlačit na ten systém. Prostě to není možné, aby nějaká část republiky, některá konkrétní města měla dávat peníze za své občany, když prostě jiný občan nepřispívá, nebo jiná města na své občany přispívá nemusí. Teď to vůbec není o tom, že nechceme přispět, nebo že to je prostě nějaký projekt něčeho, nějaké solidarity a tak dále, ale prostě ten systém je špatně. A to jsou věci, kterými teda dneska jako starostové jsme začali řešit, uvidíme, jestli to bude mít nějakou obecnou organizaci iluze. Ale to, co předvedl kraj, to bylo přesně to, co jsme teda asi čekali, že to v podstatě moc nezajímá, dokud to bude jeho průšvih, tak nikdy nic řešit nebude. Tak to je taková spíš teda obecnější informace, jestli ještě někdo nějaký dotaz. Já se tady mám, by bylo úplně jasno, vy tady nás žádáte, počítat, to může jedno. O to, abych ty příspěvky, které by eventuálně město dával, byly pravidelné v roce 16, 17, 18, 19. To je optimální varianta. My říkáme, že to je pro nás optimální varianta, ale samozřejmě my respektujeme, že ta obec prostě nedá. Že ta obec třeba řekne, tak my vám dáme letos, ale příští rok prostě nic se nepočítejte. A nebo že ta obec řekne, čili jsme schopni vám prostě třeba dva tři roky zase přispět. Bez ohledu na to, zda společnost v plusu nebo minusu. Já beru i ten argument, co říkal pan starosta, že je to systémová věc, že se musí tlačit nahoru, že není řešením tyto věci, to je řešení opravdu, že do rozpočtu předáte na to, co má hradit stát, to já taky chápu tenhle argument, ale my bereme tu situaci, jaká je teď v té společnosti, co s tím chceme dělat a že jediné řešení pro nás je aspoň přechodně, optimální by bylo trvalé, ale aspoň přechodně tam ty peníze nějakou formou takhle dostat. To ten tlak, to já beru, to je argument a je to logické. Ale prostě stát nepomůže, musíme si pomoci tady sami, že? Dokud se vyloženě něco nestane, a tak u nich se prostě s tím právě nezvednou. Reakce na ten tlak, to je ministerstvo pro místní rozvoj nebo to reflektovat, tak nic. Ministerstvo zdravotnictví ani neodpoví a kraj přijede a řekne, no možná si zažádejte o milion. Řeší to. Bohužel ta nemocnice, to je takový obor, že když to prostě se špajícem, to je tak tam lidský život. Tak někdo další do diskuze? Pokud ne, já bych tenhle bod ukončil. Děkuji vám za prezentaci s tím, že my se k tomu můžeme vrátit potom dál v diskuzi zastupitelům a pokud slovo nějaký výsledek, určitě se ozveme. Dáme na zprávu. No, já to jako řekl, děkujeme, že jste nás vystoupili a samozřejmě jsme vám k dispozici i pro budoucnost s poskytováním informací. To určitě platí, ať už se rozhodnete jakýmkoliv způsobem. Nemáme s tím žádný problém. Ještě ne, žádný. Teďte se na to. Dokud se vám ukážu. Na svého. Tady můžeme pokračovat, my jsme jenom přehodili, že zkusí se dostat, ale jsem bychom podal jiný, protože usnesení k tomuto bodu nemáme. Já tady poprosím paní tajemnici pro zprávu prvního bodu z 5. a 6. jednání zastupitelstva města. Dobrý večer, tak zprávu jsme vám posílali v podkladech, opět jsem ji rozdělila na tři části, jak jsme si vzít, úplně jsou jednotlivé diskuzení, úplně diskuze, úplně diskuze na Socekalu, kde tedy v tabulce jste mohli vidět úplně z jednotlivých usnesení, kdy mnoha
Tak máte k tomu někdo nějaký dotaz? Pokud ne, poprosím o návrhovou komisi. Ústřední zastupitelstva města číslo 7-1 zastupitelstvo města schvaluje zprávu o plnění úkolů z 5.6. zasedání zastupitelstva města ze Střiburní. Kdo je pro? Je někdo proti? Zdržel se? 15. Děkuji. Tak, dál bych poprosil zprávu o činnosti kontrolního výboru zastupitelstva města. Ano, ještě jo, dáme prezentaci aktivit a akcí. Tak, tohle jsme nějak, bohužel jsme v poslední době náhodně vybíráni, když kone podotáte ke kontrole dotačních peněz, dotačních programů. Tohle to konkrétně proběhla kontrola ještě nedokončené akce kanalizace, druhá etapa. Přijeli čtyři kontroloři, strávili tady u nás 5 dní. Už jenom to, že jeden kontrolor je z Olomouce, dva přijeli z Prahy, nebo jeden z Prahy a dva s Ústí nad Labem, bydleli tady a tak dále, tak jenom vidět, že taková kontrola stojí určitě hodně peněz, velmi podrobně nám tu akci kontrolovali s tím, že asi zásadní nedostatky neshledali, z toho si víme, chtěli a doplňovali jsme řadu nějakých informací a pokud jsme dobře informovali, my jsme to právě jiná, ale výsledky se dovíme někdy pravděpodobně až v novém roce, na únoru. Mají toho prostě hodně, ale postupně nás kontrolují, který tady vlastně na zametací stroj. Čekám, že přijdou i na varovný protipovědový systém a to opravdu se náhoda, že to zrovna krásně, že tady tě pořád kontrolováno. Takže je to samozřejmě trošku nějaká komplikace, zaměstnává to naše pracovníky a jenom třeba u tohoto projektu, který je v podstatě hodně historický, už se traduje, vlastně ještě od společného projektu akcí celého všechno z toho výběžku a postupně z toho akce odpadávaly a ten celý projekt zůstával v podstatě téměř už jenom pro krásnou výkru a do něj postupně. Tak samozřejmě i tak, že dneska tady už nejsou pracovníci, kteří nějaké době ten projekt připravili, neznáme, prostě nevíme to. Není tady dneska přítomný ani Zbyněk jako aktuálně nebo aktivně, velmi špatně se některé věci dohledávají, takže to není úplně příjemné, ale nedá se nic dělat, tak prostě a jenom vidíte, co je to za hromadu dokumentů a přijedou 4 specialisti, každý je na část té zakázky, té akce nějakým způsobem zaměření a my na druhé straně stojíme v podstatě ti, kteří musíme to všechno nějak vědět a dávat do pořádku. Tak to jenom pro informaci, a to teď taky někdy je to úplně pohoda, to víme všichni, že kontrolně nás asi nikdo netěší. Tohle je to příjemnější, na základě požadavku občanů jsme vybudovali autobusem zastávku nebo čekárnu na Domburské ulici s tím, že prostě takhle, jak to vidíte, tak je to samozřejmě všechno špatně, neodpovídá to žádným předpisům, je to s nějakým rizikem postavené. Teď to někdo nahrává, tak to na sebe říkáme. Nicméně prostě ta zastávka funguje díky tomu, že všichni ti zainteresovaní, kteří by nám měli dát nějaká souhlasná stanoviska, tak to tiše tolerují. Protože postavit takovou zastávku, pokud by to mělo splňovat všechna dneska platná kritéria a normy, tak by to znamenalo vybudovat nějaký výstavní kruh, udělat přechod průchodce, v tomto případě s obstrukem, protože komunikace je širší než daná norma, vykoupit pozemky, tak jsem si dělal jenom odhad 2,5 milionu korun, by nás to stálo, by to mělo být standardně podle všech předpisů, které dneska platí. Takže jste viděli zrekonstruovanou čekárnu, která tam vždycky byla, určitě se všichni pamatujete, takže jsme jenom opravili. Pokračovali jsme letos v úpravách, rozšiřování sadových úprav po městě. My jsme si teď řekli pro ty následující roky nebo období, že bychom se chtěli věnovat trošku zanedbané Kyjevské ulici, kde máme samozřejmě problém, že ty domy nejsou naše majetku, ty poničené, co tam dělají největší ostru, nicméně některá ta prostranství jsou v našem majetku, tak jsme začali v té ploše pod panem Tomkem, vlastně naproti policii a tady na Kyjevské dole, tady vlastně obydlela paní Hašková, jak se teď upravuje ten dům hoře naproti elitce. To pak uvidíme na jaře. V rámci nějakých drobnějších investic v majetku města se vyměnily vstupní dveře na objektu Křínské náměstí 14-16 s tím, že v příštím roce by se ještě dotvořil, tady je úplně aktuální fotografie, máme tam ještě ty takové jakoby relie, nějaké páčky byste tam asi spatřili, kdybyste zjeli tam až půjdete okolo a v příštím roce bychom chtěli tu fasádu trošku opulcovat, odstranit tam různé zase historické prostě věci, které se tam objevily a ten dům musel jít trošku dát do pořádku, máme už nějaké připravené barvné řešení, to se nějaké době potom určitě na to podíváme, co paní architektka se mohla připravila s tím, že by ten dům hezky vyvezl. Tak,
Další obrázek, to je v podstatě to, co možná sledujete ve Vytíři nebo na webových stránkách, případně na našem facebookovém profilu. Akce Pozemky zdarma pro individuální bytovou výstavbu se poměrně dobře rozjela. V současné době teda ta lokalita Tyršova polní je v podstatě vyprodána. Jeden pozemek se nám vrací, to budeme mít i na programu. Tam se neshodli budoucí stavebníci, dlouholetí manželé se na té akci rozhádali v podstatě. A pozemek je asi teda, nebo ta změna bydliště, nebyla příčinou rozpad toho, že manželství, takže nám to pozemek vrací v tu vaříne, ale asi jo. Celkem rychle udáme, protože ta lokalita je zajímavá, je pěkná. A i na dalších místech se začíná stavět, budeme muset vyvíjet hranici. Tak, tady na objektu Mánesova ulice, už ještě teď nevím, 24 tuším číslo, máme v podstatě provedenou výměnu oken, s tím, že je oklepaná fasáda. Trošku jsme plánovali, že bychom příští noce podobně jako na Bezručově 15 šli tou cestou vlastně drobných oprav, v podstatě ne z dotací, protože dotace v tomto případě nejsou dosažitelné, ale z vlastních prostředků, že bychom udělali fasádu, aby ten dům, bytový dům daleko města propoukl, ale teď se nám ukázalo při nějaké prohlídce revizi střechy, že je hodně špatná střecha, v podstatě to vypadá, že ze třetin bude potřeba tu střechu rozebrat a vyměnit, takže budeme muset ještě spíš příští roce zvažovat, jestli uděláme spíš pořád střechu a třeba fasádu ještě odložíme a dali bychom do pořádku další dům. Takže to teď připravujeme si nějaké rozpočty, to bude potom předmětem samozřejmě jednak přípravy rozpočtu a potom schvalování někdy v březnu. Dál se pokračovalo v úpravě plochy dole pod kinem, to tam asi všichni vidíte, dneska i ten hrubý makadam je ještě překrytý další vrstvou štěrku s tím, že už ta plocha nějakým způsobem funguje, pokud je nějaká větší účast na akcích buď v kině nebo na sportovním areálu. Teď naposledy, když byl turnaj v zápase, tak už to bylo vlastně vyplné, je vidět, že to smysl má, že prostě parkovacích ploch v případě této aktivit není dostatek nebo není nabitý. Pokračovali jsme tedy ještě i v dalších investicích, ta naše je jenom ta napravo dole, kde jsme měli havarijní místa v té střešní květiny na Smetanově ulici číslo 5. Takže jsme udělali tuhle tu jižní stranu, ale ukazuje se, že s ročním nebo dvouletým zpožděním bude potřeba řešit i tu oblehlou stranu směrem na sever nebo na severozápad, protože to je ještě taková ta původní jedna z prvních lepenkových střech, jak se dělávaly takový ty vysekávaný typy. Je to jedna z těch prvních, když to není tak pošindel a tak dále, nemá to tu kvalitu, takže jenom s nějakým zpožděním bohužel odchází i ta neusídněná část, takže to nás ještě bude čekat. Opravila se přitom ta řínce a tak dále, to jste možná sledovali. Okna se tam vyměnil na zimový kolač. A tohle je spíš jenom levo ukázka, že i takový jakoby, trošku obávaní obchodníci nebo větnamští majitelé objektů jsou nakonec schopni dneska do těch svých domů něco investovat a velmi teda rychle, trošku takovým divokým způsobem, ale v podstatě velmi rychle ten dům zanávností upravili, to jste všichni viděli, jaký to byl formál a začíná z nich být i dobrý zedníci. Tak, tady to jsou v podstatě spíš takové poděkování, ale je to dobré zmínit, dostali jsme od dvou našich spoluobčanů, darem zrostlé vzpomíny Retrodendronu, jedním z nich byl pan Weiss, takže tady můžeme si poděkovat, nebo rodina Weissova, druhým dárcem byla paní Hýková z Dlouhého dolu, oba Retrodendrony jsou dneska v městském parku v rámci Retrodendronové výhýky, tak je s ním vždycky nějaká práce, ale ta věc je potaková samozřejmě velkou hodnotu, pokud by se měla koupit na Retrodendronu, nebo dobře přesazovat, takže to pohodě. Vnitřní prostory, Křinické náměstí 14, 16, ono je to trošku ještě vlhký, když jsme to chtěli, ale získali jsme nebo přijeli jsme do pracovního poměru malíře natěrače začátkem roku. Mysleli jsme, že, nebo říkali jsme mu, když nastupoval, jak si nemyslí, že to řemeslo bude nás dělat na 100%, že tohoto nemáme, ale v zásadě ještě nedal štětku z ruky, protože samozřejmě pomáhá, pokud je to možné, ve školských zařízeních a je vidět, že se nám teda ta investice do toho pracovníka vyplatila. Pan Starec je výborný řemeslník, který by potřeboval doma vymalovat, tak to musí to potom uklízet. To je nedělá. Tak, tohle jsou pozemky, které jsme odkoupili od paní Ježákové. Zatím jenom v prvotní fázi jsme nechali na podzim, nebo jsme prostřednictvím technických služeb posekali, vyčistili. Teď se přes zimu, když bude trošku čas, odstraní tyhle ty různé ploty, takové ty nerovnosti, co jsou tam ty zbytky těch základů, a začneme ty jednotlivé plochy směrem nahoru postupně čistit. I ty náletové dřeviny, ať nalevo, cyklostezky, nebo potom nahoře napravo,
a na dvou místech, pravděpodobně v tom areálu kolem Cimráku, nějaké ty plážičky takové, to tam i myslím dával dneska, když tam projdete, tak jsou na dvou místech takové jako řídké příklady prostě, tak tam by se připravili dvě nějaký, nebo jedna mítinka, ta už tam je, jedna by se asi připravila, to je to místo, kde bývají rybáři, že by se tam prostě mohla případně udělat někdy nějaká pláž, ale to je předmětem ještě další přípravy, nějaké diskuze nad tou plochou jako takovou celým tím areálem. Takže zatím děláme spíš takové čištění. Ta poměrně významná, teda myslím, že především našimi turisty vnímaná aktivita byla výměna vstupního schodiště na území Vlčí hora, která je z toho pozemkovaného materiálu. Trošku je to neklouzavé, protisklouzavé, opatřené zábradlím. Všichni víme, jak tam ty schody, které tam byly v minulosti, klouzaly, když bylo trošku počasí vlhko jako dneska. Tak to je, myslím, další dobrý krok před. Tak to možná poprosím pana Hýka, on nám řekne víc o tomto projektu. Tak jenom krátce, banka ERA vyhlásila soutěž, protože už po třetí, my jsme se jich účastnili a vyhráli jsme, proto jsme se teda přihlásili znova. Princip je ten, že dynolin se vybere od dárců, v té době, kdy se vybírá, tak se dostane za nejvyšší premii. Ta premie je významná, protože teď jsme současně objevali místě, máme tam nazbírané 2000 a ta premie je 50, jo? Takže a i ta nejmenší částka, kterou by se mohli dostat, když se skončili čtvrtý, tak je 20 000. Takže teď teda iniciujeme sbírku, dáváme se známky, aby nám tam přispěli a vznikne ta vnitřní osvětlení rozhodně. Politika vnitřní, protože se ozvali takže ekologové, že jako rozhodná na svých cenách, že se to mají dočít jako rozhodně. Takže my budeme chtít, aby se svítilo jenom vnitř, jako ta částka je na to a samozřejmě bude to sloužit ty služby, která tam je, že nebudeme se svít baterkou, budou tam rozbět i nějaké večerní prohlídky, když bude zájem a neposlí dali by tam mohla potom být i nějaká rukavina, která by nám z té rozhledy dávala vždycky snímky, jak jen se úplně současně stále. A samozřejmě to ještě vyšlo i další organizace, jenom můžeme. Tohle to, když tady můžu možná říct, tak to byla přednáška spojená i s produkcí hudební pana Pavla Farského, který nám přiblížil v podstatě život a dílo pana Heinricha, krásnoludského rodáka, neuvěřitelná životní kariéra, umělce, který v Americe dosáhl opakovaně významných úspěchů. Je to asi osoba, která pro většinu z nás bude teprve objevena. To byl na té přednášce, asi nás to mnoho nebylo, jsem nebyl. Tak já ten spolu to byla v podstatě všechno nové informace. Neuvěřitelný lidský příběh. Myslím, že se to objeví na nějakém článku ve Výtíře, ale připravujeme tomu na příští rok nějakou další akci. Takže je to další významný rodák, který někde prostě zapadl. Pan Panický o něm možná viděl, ale většina z nás asi o něm nikde pořádně neslyšela. Jinak pan Heinrich, to je jenom třeba to zajímavé, se stal prvním ředitelem amerického na území Spojených států dnešních ve Filadelfii. Prostě historicky první ředitel prvního divadla. Nechám dostat se tím všichni, co jsem tu dělně. To jsou fotky z koloběžky, ale která proběhla na konci září. Proběhla spolupráce s Tupestovským klubem. Tak to byla zvolící, že nějaké závry, které nás potížili skupinu areálu. Mám již tradici. Zdali pan Hrce komentovat. Jenom krátce, zúčastnili jsme se soutěže o nejaktivnější seniorský klub a v rámci Ústeckého kraje a vyhráli jsme. Na 15 nic jsme stali. Tak v průběhu posledních měsíců se tady vystřídali v podstatě dvě docela zajímavé skupiny starostů z regionu, ze dvou různých regionů Čech, jedni byli z Pardubické, jedni byli Sokolí, Prostějova, Přerova, z Moravy. Tak to by samozřejmě zajímavé, jednak dostáváme nějakou zpětnou vazbu, co oni u nás vidí, jak se jim to líbí, nelíbí, vyměňujeme si informace. To byly opravdu aktivity spojené s místní akční skupinou, nebyly to takové normální návštěvy, opravdu se tím lidem diskutovalo. A když to člověk samozřejmě prováděl zbytně, který k tomu má samozřejmě hlavně hodně co říct, jestli neměl. Starostové v rámci
a to se diskutuje to téma, já tím úplně nechci přišovat, protože v nějaké době se tím určitě budeme zabývat. Zabýváme se jako starostové tím, že by bylo potřeba reagovat na změnu zákonného prostředí, které nastane v roce 2024, kdy v podstatě zakázáno skládkování neupraveného směsného komunálního odpadu na skládkách. To znamená, že v podstatě více budou muset dokonale rozstřídit a ten zbytek spálit, nebo netřídit a spálit a ten tu střesku takové někde ukládat. To je asi to, co se takové dva směry, které se ukazují jako řešení. A minimálně zatím zavládla shoda mezi 18 starosty, že potřeba si tyhle ty věci zkusit popsat. Každá ta obec to má dneska nějak nastavené, všichni budeme mít stejný problém v té době. Nechtěli bychom se dostat do vleku těch odpadových společností, které pak budou jenom přicházet s nějakým řešením. A pracujeme na tom, nebo zatím je to na fázi nějakých studií a zjišťovacích řízení, jak to tady vlastně se odpady na Šluknovsku vypadá, protože bohužel se ukazuje, že tady máme všechno nejdražší, tu likvidaci jak směsného komunálu, tak i ze separace se nám nedaří získávat tolik prostředků, jak poukazují prostě průměrná čísla odměnů z jiných regionů republiky. Prostě to, že jsme tady za tím kopcem, hraje velkou roli, ale ve chvíli, kdy budeme vystupovat tou silou 53 tisíc obyvatel množstvím toho odpadu, tak můžeme třeba získat zajímavější ceny a vůbec i nějaké řešení, které se musí nějak nastavit. Bude to postavit nějak jinak. To klasická nakládání s odpady už nebude možné. Kraj, který nefunguje, jak vidíte, i ve zdravotnictví, i v odpadech, má prostě má takovou zvláštní pozici. Nedaří se nám prostě s nimi jednat, tak aby prostě někdo přijel a řešil to s námi včas. Nechávají to v podstatě na obcích, tak se s tím nějak poprvou. Kraj, který nefunguje, je to zbytečně říkat. Pan hejtman je dobrý, když přijede na ty akce, to nám tam prostě po chvíli se hraje, ale reálně to nefunguje. Odpady zdravotnictví, vlastně doprava, to jsme všichni věděli, fungovalo. Takže vlastně starostové trošku objíždějí a nabírají nějaké zkušenosti, jak to někde funguje, jsou prostě svazky obcí, které provozují svoji odpadovou firmu, dělají si to v podstatě sami společným podnikem. Nevím, jestli to bude cesta pro nás, to teprve bude výsledek nějaké studie. Máme tam čtyř členů skupinu na řešení právě této problematiky, složenou ze starostů obcí a specialistů na odpady a dozvíme se někdy do příštího roku výsledek nějaké návrhy řešení pro nás, pro všechny. A pak bude na těch dobrých obcích, jak se k tomu postaví. Tak, tohle je spíš obecně informace k problematice. Všichni jsme zaregistrovali problém s výstavbou nebo s rekonstrukcí železniční tratě benefit na končící Humbud, takzvané snížení propadu rychlosti. Ono to začalo už tím, že začali nezákonně kácet a pak to prostě dál v tom stylu fungovalo a jelo, že jsme jenom zjišťovali, kde všude se nám tady najednou pohybují firmy, především podél té tratě nebo na přístupových místech k těm různým mostkům, viaduktům a tak dále, takže to prostě opravdu končilo tak, že se v podstatě podávalo trestní oznámení, protože v jeden pátek jsme zjistili zasypání, totální zasypání Křinice u pana Rotíčka na Lanzdorské ulici. Prostě ta firma, která tam spravuje ten pěší viadukt, kterým se prochází k Jardovi Mirkovi tam do Studenecký, tak prostě to totálně zasypali. To nebylo, to bylo zarovnaný, to byste to mohli projít. V pátek v půl třetí jsme to zjistili, nahlásili jsme to, kam nemůžeme, protože naše kompetence je pouze taková, že můžeme zavolat na vodoprávní úřad a na povodí hoře. Takže jsme to nahlásili na krizovou linku s tím, že nám bylo řečeno, že ano, my to vyřešíme. Konkrétně jsem byl pan Gottwald, výsledek, který byl ten, že v pondělí ani v úterý se vlastně změnilo. A jeli jsme na kontrolní den do České Kamenice, kde teda jsme tohle nechápali, jak si může někdo dovolit prostě zasypat potok, v kterém v té době nic neteklo. To je pravda, protože to bylo málo, ale viděli jsme všichni tím potom, už jsme měli první povodňový stupeň na jednom čidle, takže stačí málo a mohlo být poměrně velký problém a těm firmám to bylo úplně jedno. Takže investor je SŽDC, neustále se někam píše, volá, ničí nám asfalt nad Bražinou, nad panem Bražinou nahoře, Klíčová ulice, tam si otevřeli násep, vyjíždí těžkýma patrama, zbořili mostek ve Studánecké a přes mostky, který mají tonáž maximálně 22 tun, jezdili mixy 40 tunový, nereagovali na nic, na naše žádný urgence, nic, nic. Takže tam prostě jsme v pozici takovýho, až skončíme, tak my vám to uvidíme. Takže my jsme teda napsali na všechny strany, na drážní úřad, stížnosti, s tím, že prostě ve stavebním povolení jsme sami vyjadřovali, že se u nás musí vždycky ohlásit, udělají se pasporty toho přístupového místa, nic prostě nefunguje, povolí se jako na bojišti. Takže tady k tomu bylo několik jednání, teď teda je příslip od SŽDC a hlavního dodavatele firmy Štrabák, my jsme chtěli peníze dopředu, tak jak už jsme si zvykli, že to je jediné, co nám funguje,
úplně neumí, ale bude tady tady snad písemná garance se ŽDCu i té firmy Štrabak, že na jaře až dokončí tu akci, která stojí 930 milionů korun, je to taková ta rychlá útrata z evropských prostředků do konce roku, aby se náhodou vyvracel do Bruselu, tak teď tady všude teda řádí těch výtah jedným způsobem, tak údajně na to mají dokupy, ale já si moc nedělám do iluze, protože známe to z jiných kauz celci České republiky, anebo z Unilesné, nebo z Čeze, jak to pak vypadá, když už je všechno hotové, nikdy nikdo nebude a všichni všechno spochybují. Takže bohužel tam zase taháme za kratší konec provazu a není to teda vůbec příjemný a hlavně si vím, že to takhle jako může fungovat. Takovýhle ohromný peníze se investují do tratě, kde se zrychlí jízda o 4 minuty, možná se budou rychleji zvedat závody, to ještě uvidíme. V každém případě můžete si zkusit skočit na narkotickém skokánku dneska, kolik se dá skočit. V podstatě na železničním přejezdu, protože tam ta nerovnost je hrozná, co předvedli tady, to taky vidíme, protože koleje jsou 3 cm výš. Proti tomu původnímu stavu tak toho někde je vidět. A přijde se při té realizaci 24 pracovních míst, protože se automatizují některé stanice, takže to bude výsledek evropské dotace, 4 minuty rychlejší vlak, možná rychlejší závody a 25 lidí bez práce. A zničeno, viděli jste, jak vypadá vyvniště třeba ta přístupová cesta přes tu louku v té zatáčce proti Vranči. Oni to teď potřebují takové dělé a nikoho se nic nechají. Starostal vyvniště stejně jako my má úplně stejné problémy, řešili jsme to právě společně na velkém kontrolném domu, ale to na vás tak koukají, protože oni teď potřebují utrácet. A tak to je. Snad budeme účastníky kolaudace, což jsme byli i v případě Vansdorské ulice, kde nás nakonec vynechali. Nebo naše vyjádření vůbec nepotřebovali, přišel kolaudační slova. Takže to platí tady na funguje v té kolaudace. Tak asi jste mě několikrát viděl v televizi, četli jste noviny, rozhlasa, podcasty. Já to všechno špatně, nevím, jak to máme dělat, ale myslím, že to nebude. Tak, to je to příjemnější. Tak to je příjemnost. Příjemnější, tak je opakovaně akce, která se dělá každý rok, je stáří, opojenost, zábera, to je námřiška. Tak to je spíše možná to taková velmi mimořádná událost. Úplně České Švýcarsko slaví 10 let spolupráce s německými partnery, s Touristic Verband, s Sachsen-Schweiz. Jednání s jednostmi správních rad na velvyslanectví v Praze, na velvyslanectví Německé republiky, s tím, že se vykladoval zájem spolupráci na další roky a připravuje se v tuto chvíli podání, je připraven projekt z cíle 3 nebo navazujícího intrigu na společný marketing území v hodnotě 2,3 miliony euro, což bude v podstatě to stěžení pro naši okresku a pro obecní území v následujících třech letech z jednoho. Tak, tohle je k aktivitě, která bude velmi významná, my jsme už o ní začali mluvit tam kde je potřeba. V podstatě příštím červnu 23. až 26. června se koná v Německu v Sevnitz. Wandertag, v podstatě sraz německých turistů, celospolkový sraz. Očekává se návštěva 20-30, nikdo to nedovede odhadnout, ale je to obvykle kolem 30 tisíc návštěvníků v těch dnech a my se k tomu trošku stavíme jako velké příležitosti, kdy takhle blízko za hranicemi mít takový počet návštěvníků v tak krátkém období, tak je pro nás určitou výzvou. Připravujeme nějaké aktivity, které kolem toho chceme udělat, abychom podporovali jednak samozřejmě České Švýcarsko, to tam bude role evropsky, ale i krásné lípy, kde chceme spolupracovat s místními podnikateli na nějaké prezentaci přímo na tom Wandertagu, tak třech dnech nebo čtyřech na městí v Sevnitz. Připravujeme tady nějaké aktivity, aby jsme sem ty návštěvníky v nějakém množství dostali a se podívali třeba přijeli potom někdy jinde na delší dobu. Takže k tomu se určitě dostaneme. Zase asi v rámci přípravy rozpočtu budeme si říkat, že bychom chtěli tuto akci trošku podpořit a zkusit využít tuto příležitost. Zase rám, že za spolu schválili výlet za odměnu do aktivní organizace v městě, který se tady už prošel u Čína, toto je jedna polovina, protože tím, že jsou to měli 116 osob, tak jsme si je rozpojili a jsem obrovnější zajišťovala, já to nebudu, ale nic z toho, tak také je ta polovina, jak jsme vstupovali na tom návrhu.
Tak to byla velká sláva, byla i řada z vás přítomná, takže děkuji, že jste přišli, že jsme se účastnili, předali jsme slavnostně zbrojnice užívání, byl přítomný pan hejtman, ale hodně tady byl jeho hasičů. Myslím, že to je dobrá nálada, vy jste stavili dobrý projekt. Teď jsme to v podstatě ještě dovybavovali, takže hasiči se teprve teď v sobotu definitivně přestěhovali. My už tam dneska vozidla vyjíždí tedy z této zbrojnice a snad to bude přesoužit v následujících mnoha letech. Festival 7 divů světa, myslím, že jsme všichni zaregistrovali, jak to bylo na městích, kde by tady bylo jednak potažení zbrojnice, jednak 7 divů světa, kde je to všechno obsazené a kapacitně si budou Českého švýcarské na doraz. Viděl jsem tam některé z vás také na přednáškách, taky jsem tam byl, je to prostě zajímavá věc, zajímavý produkt a je fajn, že se to, taková věc se daří udržet u nás. Tak, další aktivitou také řada z vás zúčastnila byla realizace konečně po roce lavičky Václava Havla. Musím říct, že to bylo nečekaně pozitivní i velká účast občanů i z regionu, teda převažovali občany z nějakou blízkou regionu. A i vlastníci z Prahy, v podstatě vlastníci obyvatel, kteří byli taky trošku skeptičtí, jak to asi bude vypadat, ta celá ta sláva, jak to proběhne, tak nakonec byli velmi nadšení z toho, že jsme byli schopni sestavit velmi zajímavý kulturní program na úrovni z našich zdrojů. Bych rád děkoval komornímu krasnickému komornímu sboru a panu šťastnému Smitanu Janušem, protože udělali opravdu program na úrovni a bylo to velmi milé. Z Prahy přijeli pan Ivo Mate a pan Dobrovský, pan Luboš Dobrovský starší kancléři, prezident Havla, takže i ta sestava byla velmi pěkná a celá ta akce byla příjemná. Za regionu pohovořil Martin Šulc, bývalý starosta Dubice. Pracovník se bude hrát, všichni budeme se potřebovat pořádě. Takže to je to pěkná, děkuji všem za účast. Pokoušíme se neustále o udržení dobrých vztahů s naším partnerským městem Kutná. Toto je jedna z aktivit, kdy jsme prezentovali s krásnou výzvu na Volejbalovém turnaji a můžeme poděkovat základní škole a zastupitelům, že nám tak pěkně utvořili tým a získali jsme druhou místo. Vyplašili jsme Němce, asi nás příště nepozná. Takže koncert pana Drobného s panem Znamenáčkem, účast byla kolem 70 návštěvníků, takže myslím si, že účast docela dobrá, myslím si, že ten koncert se i celkem povedl. Když tam jsou také moje rezervičky, kdy chování pana Drobného a jeho kolegy teda... Borci z Prahy. To bylo jako neskutečný argumentní, prostě pánové. Akce byla dobrá, ale to bylo docela náročné. Už je nepůjde, už to bylo. Tak. Tak několik předvánočních, předadventních aktivit, tak samozřejmě mohlo být krásný strom, protože je školí. Vpravo vidíte výbornou spolupráci, že se máte školu, a s tou školu jsme pořádali za webinár, ale jsme pomohli za chvíli dobu na městí a v nějakém seskupení výročnící nebo načítáte po skupině dobrovolníků, odpovědne si každý zkusilovačí po svém, tak už to vidíte na městí. Povalo se před prvním webinárem a nastavovalo se to s velkým úspěchem, protože samozřejmě, když si něco vytvoří, tak jsme měli radost, takže tam tlačili rodiče. Taky to neníčí, teda to je... Taky nevíte, že se to neníčí, že je žádný počasí, která musí jít. Ale nemám dobře. Těch aktivit na prvním adventu bylo více. Měli jsme adventní tvoření pro rodiny z dětmi, kde teda třeba byly v kyně jsme měli opravdu od těch 10 do 2 hodin na ráno a těch dětí a z nich tam bylo mnoho a to bylo hodně. A následoval večer odpoledne, kdy tady jste měli možnost se účastnit prvního plánovacího adventního koncertu od 9 kolem Krasovského komunního sboru a pro dětičky jsme měli připravenou pohádku plus to bylo na městě, přestože vám počasí nepřálo, takže že i aktivita na náměstí probíhá koncert, bylo skvělé, výborné složení zpěvačky a puštění balonků. Ta zpěvačka byla Klára Hušičková, asi abych tady vyzvedla, protože ten koncert její byl opravdu krásný a oni například zpívala o Vánoční sluníčku v Praze.
Protože zase místní umělci, on z toho fungu. Je z Rumburka. Takže vám, že jsme tady schopni s regionem. Výroční členská schůze klubu českých turistů, tak to je tady pan Hýka, asi bych řekl víc, a já musím říct, že je úžasné, co tolik, a je to dneska bohu. Bohužel je to tolik seniorů, ale přesto kolik dokážu pracovat hodin, prospěch nás všech, to je to, to patří opravdu ohromný dík, a je to neuvěřitelné. Tam je úplně atmosféra, je to mimo naší společnost, mimo tu náladu, to je dobrý si zažít. Takže děkujeme. Chci to ská disco, bylo to spíš takové rodinné disco, protože tam bylo prostě hodně málo účastníků, ale bylo to asi tím, že to bylo v den, kdy chodil Mikuláš. Bylo to 5. prosince, to asi zapříčinilo, ale jinak ta atmosféra tam byla velice příjemná. Dětičky mohly soutěžit teda všechny, protože to bylo celkem asi 17 dětí, takže všichni se soutěžili, takže nebylo žádné dítě opuzeno po účast na soutěži. Tak řádili se myslím dostatečně. Je rodiče. Tak adventní koncert byl v neděli, vlastně to Ackermanna, je to tradiční koncert, velmi příjemný, kapela byla teda naplněná, myslím si, že skoro až po strop, byla tam opravdu velká účast, zejména teda místních učivorských a okolních obyvatel, která si myslím, že teda taková účast nebyla, ale myslím si, že tuto tradici asi zachováme, to je opravdu velmi příjemné. Vlastně třetí rok vánoční koncert na Křižáky taky bylo. Taky druhý rok. Tak, píšeme se na to vámi. Třetí rok nám hodně čeká, vánoční učili v Kostce a pořád v Kostce, co se bude vánoční dovolat na té externí učinější třetí organizaci. My jsme to samozřejmě zkrátili, těch aktivit v tom období se vzalo mnohem víc, nejtrpěnul na to třeba ten zápas 10-80 závodníků, nádherná akce a tak dále, takže to jsou věci, které tady probíhají, a je možná dobré si to takhle připomínat, protože ne všichni máme šanci se na ně dostat a vidět, že ten život je opravdu pestrý. A je hodně příjemné, že řadu věcí jsme schopni si v podstatě udělat z vlastních zdrojů. Tak, no teď teda, pokud k tomu máte někdo ještě nějaký dotaz, doplnění, třeba vám tam něco chybělo, Jirka? Já bych doplnil paní Drahočkovou, hlavně do pana Drobnýho. Já si myslím, že Jirka Polku zaslouží uznání za svoji klidnou povahu. Protože kdyby byl trochu hlučí, tak pan Drobný byl bez zvukaře. Někdo další? Pokud ne, tak přikročíme tedy, začneme něco dělat. Přikročíme k druhému bodu, tím je zpráva o činnosti kontrolního výboru zastupitelstva. A poprosím asi tedy předsedu Petra Hřebeckého a komentář ke zprávě, kterou jsme měli k dispozici, podklady. Právě není můžu přicávat. A vlastně o první polovině, o co jsme tady hovořili, přeším posledním zastupitelstvu. Za námi kontrola kontrolace, kontrola odpovědnosti odpovědnosti. Tam je slovo druhou a poslední část úkolu, který nám zastupitelstvo uložilo na začátku prvního období, to bylo
starostvami, které dostáváme zprávu o výměnném usnesení, která je poměrně strohá na to, kolik usnesení vlastně, nebo kolik úkolů z těch usnesení vyplývá. Dneska třeba jsme měli jedno. Vzpomněla bych se na začátku ta prezentace o tom, jak se teda řeší, nebo řešila rada ten problém s tou žádost, nebo ten výsledku toho domu. Máme si rozvízi a nevíte. Na začátku jsme si na rovně mysleli někde, kde to bylo vlastně dobře, že toto jsou ty úkoly. A u nich je asi tak stokrát víc, protože za každou z nich, který tady přijmeme pro někoho znamená nějaký úkol, a úřad má tabulku, který ten úkol má vedené a vedené. A je teda podobně tak, jak jsme tam mysleli, jak se to vyřešilo se zdůvodněním a s nějakým výsledkem, tak, tak je to v té tabulce uvedené u všeho, do ty zpátky. Takže ta kontrola je poměrně snadná. A tak, jak ty čtvrté vedení, tak jsou i ty úkoly řešeny. Takže jsme jako kontrol výbory, nebo žádných odpovědí, nebo nálep žádných problém zbytečných lidí, těch usnesení a konečně nové hodnocení, nebo výsledek rezumé. Třeba příliš se dodat. Asi bych ale využil té příležitosti a bych vás vyzval pro tomu, aby jsme se zastupitelé zamysleli, určitě diskuze, a zahraju, jestli máte nějaký teda podnět do plánu práce kontrolního úřadu a příští tam další, tak abychom zahrnuli, tak se budete s ním taky dělat. Děkuji za informaci od předsedy kontrolního výboru. Děkuji vám diskuzi k tomuto bodu. Jestli mám někdo třeba jiný názor, setkal se s jinou situací. Pokud ne, poprosím na nějakou komisi. Usnesení zastupitelstva číslo 7.2. Zastupitelstvo města schvaluje zprávu kontrolního výboru. Zastupitelstva města z roku 2015 předloženou předsedou kontrolního výboru panem magistrem Vrchovským bez připomínek. Tak kdo je pro usnesení? Je někdo proti? Zdržel se? Takže všichni pro, je to včetně Hany, už je to 16 pro, děkuji vám. Dalším bodem máme zprávu o činnosti finančního výboru za rok 2015. Poprosím asi teda paní Michalu Suchovou, nebo možná Zbuka, to nevím, jak jste se vybavili. Já to tady mám připravené tu zprávu o činnosti, tak tady ji máte před sebou vlastně večer. Ještě ten finanční výbor, složení finančního výboru je vlastně paní Němcová, pan Lužička, kteří byli jmenováni později tedy, a předsedou finančního výboru jsem já. Ještě tam schází vlastně paní Hodková. A paní Večerová. Ten finanční výbor chtěl bych poděkovat teda všem členům finančního výboru, že přistupovali k té své práci úkolům odpovědně. Jak je vidět z té zprávy, tak jednání finančního výboru se neúčastnila paní Kateřina Němcová a nebyla omluvena na těch jednáních, tak tam bych prosil ty, kteří
vyslali, zvolili paní něco, aby se s tím zabývali. Vlastně poděkování všem členům finančního výboru, tady to financování města není jednoduchá záležitost, došlo vlastně už ke druhé výměně v krátké době, v roce 2014 na jaře to bylo pan inženýr Ptáč, kterého vyměnila paní, kterého střídala vlastně na té pozici vedoucí finančního odboru paní Sochová. Myslím si, že se té své role zhostila velice dobře a bych chtěl poděkovat vlastně, protože, jak jsem říkal, to financování města není jednoduché v dotačním programu. Jinak finanční výbor se sešel čtyřikrát v tomto roce. Hlavními tématy jednání byla zpráva o hospodaření za rok 2014, která byla předložena vlastně v červnu tohoto roku bez připomínek. Zpráva o hospodaření byla toho předchozího období byla kontrolována auditorem, také nebyly zjištěny žádné nedostatky. Finanční výbor byl pověřen zastupitelstvem města provést dvě kontroly, a to je kontrola příspěvku na opravy fasád, střech a oplocení v roce 2014. V kontrolovaných dokumentech nebyla shledána žádná pochybení a finančním výborem byla ta zpráva schválena, provedl jsem ji já s panem Růžičkou. Ještě bych chtěl dodat k tomu, že nad rámec zprávy bylo konstatováno, že v rámci odboru výstavby investic a životního prostředí je zavedení kontrolované dokumentace zodpovědný pan Mareš a tyto dokumenty jsou vedeny velmi přehledně a svědomitě, což finanční výbor oceňuje a zase to dokumentuje pečlivou práci pana Mareše. Druhou kontrolou je přidělení příspěvků podle pravidel pro přidělování finančních příspěvků městem na podporu kulturní, sportovní, tělovýchovné činnosti a práci s mládeží. Za rok 2014 kontrolu provedla paní Hodková a paní Fričelová a nebyly až na druhé.